Pane Pivarníku, stála vás dnes chvilková nekoncentrace body na Letné? Tak bohužel se to u nás opakuje, protože nejsme schopni přežít vlastně prvou šancu supera. V zápasech dobře bráníme, ale super si vytvoří prvou šancu a z té šance vlastně premení a ten zápas samozřejmě rozhodně. A to se nám opakuje vlastně teď každý zápas a někdy máte zápas nebo sú mužstva, které prežijú 4-5 šancí a nepustit Spartu ani do jedné šance je hodně zložité. Tomu druhému gólu předcházela vaše standardní situace, pak se jednalo o nezajištění vzadu. Bylo to individuální selhání nebo to pramenilo z toho, že jste sehnali za vyrovnání? Tak poprvé jsme sehnali za vyrovnáním, po druhé trestuhodný kop od Bartošáka, nemůže kopnout vlastně takto nízko na prvého hráča. Zajištění jsme byli, ale Bartošák pak, když se vracel zpátky, tak si TTH nenabral na doraz, nechal mu dostatok prostoru a ten dal gol. Vy jste dnes sáhl ke hře na 3 stopery po 5 zápasech. Prohráli jste, ale jste s tím spokojený? Bylo to lepší než minule? Tak každé rozestavení má nějaké výhody, nevýhody. My samozřejmě tím, že jsme hrali na 3 stoperů, jsme byli kompaktnější vzadu a kompaktnější vlastně v 16, ale vlastně z té středové rady nás to stojí hodně sil, protože je nás tam jednoho hráča méně a musíte se hodně posouvat, ale mali jsme dobrý přechod do útoku se zápas a je škoda, že jsme některé situace nedotáhli do konce. Nejen breakové situace, protože Spartu jste několikrát dostali do úzkých i při její rozehrávce, šlo z toho vytěžit víc? Určitě šlo, mali jsme být hlavně důslednější a pak po tom zisku lopty jsme mali být jako kdyby viacej účinnější v té 16.